Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je předseda Dělnické strany sociální spravedlnosti Tomáš Vandas. Pane předsedo, dobrý večer, vítejte u nás ve studiu. Dobrý večer všem posluchačům Svobodného rádia. Máme pár dní před volbama, k eurovolbama. Jak vnímáte situaci na té politické scéně před těmito velmi důležitými evropskými volbami? To je jedna část otázky. A druhá, jak se na ně připravuje Dělnická strana, a vy konkrétně, protože jste lídrem Dělnické strany do Evropského parlamentu? Tak jenom na úvod se musím trošku omluvit, mám dneska takový hrubší hlas. Takže není to jenom, že bych si chtěl hrát na drsňáka nebo že bych mutoval, ale trápí mě pořád nějak nachlazení, jak člověk běhá sem a tam a venku a z tepla do zimy, takže jenom tolik na vysvětlenou. A co se týká té situace před evropskými volbami, jak na české politické scéně, tak i z pohledu Dělnické strany, tak máme 10 dnů do voleb. Ten čas neuvěřitelně utekl a já bych řekl, že jsme svědky takové té narůstající nervozity těch sluníček, havloidů, té kavárny, protože oni cítí, že ty volby nemusí dopadnout tak, jak oni si přejí. A konec konců ta nervozita je podle mě vidět i v ostatních státech Evropy a vůbec ve vedení Evropské unie, Evropské komise. Vlastně už i předseda Evropské komise pan Juncker dokonce vzkázal vlastně něco ve stylu, že nemusí akceptovat některé nominanty na členy Evropské komise a tak dále, tudíž přeloženo do češtiny a zjednodušeno, můžete si volit, koho chce, my budeme rozhodovat a něco takového. Ale já si myslím, že to je dobře, že ti lidé jsou nervózní, protože určitě ty evropské volby jsou šancí na změnu ve fungování Evropy jako celku. Takže je to vidět i u nás. Konec konců vidíme média, co vytváří za různé psychózy a za různé příběhy a prostě jak se někteří umělci, umělecká fronta zase angažuje v těch různých předvolebních klipech, pojďte k volbám, což já říkám taky, ale podpořte ty proevropské, ty správné, abychom nebyli někde na okraji a nebyli bychom mimo Evropu a něco podobného. Takže já si myslím, že ta nervozita je celkem patrná a teď se budeme modlit jenom, aby to dopadlo dobře, tak jak si myslíme, jak bychom si přáli. A co se týká Dělnické strany, no tak my jsme samozřejmě v té kampani dnes a denně distribuujeme naše materiály, předvolební dělnické listy, které jsou si myslím velmi povedené. Kdo má zájem, může si klidně o noviny napsat, zašleme, stačí poslat e-mail na info.dss.cz, obratem zasíláme všem, co mají zájem, i třeba rozdat ve svém okolí, takže určitě tato možnost a varianta tady je. A prostě je to taková ta běžná denní kampaň, která se neopírá o milionové částky, ale která je spíš opřená o to úsilí a nadšení a obětavost lidí. Do těchto voleb šlo původně 40 stran a hnutí. Jedna byla vyřazena, protože tam byly nějaké nesrovnalosti s bydlištěma a takové věci. Takže 39 stran. Já když jsem se koukal na seznam těch 39 stran, tak kromě těch etablovaných, zaběhlých stran dlouholetých, tak jsou tam mnohdy strany, které ani neznám, které byly účelově založené. A já se vás zeptám, určitě jste si toho všimnul taky, proč si myslíte, že se právě tyto nové strany, nebo ty, no, jak tomu říkáme, pidi strany, že se snaží a jdou do těch evropských voleb? Ten důvod. Víte, ono těch důvodů je podle mě víc. Za prvé si myslím, že je to buď snaha
roztříštit třeba některé ty národně orientované voliče, takže nám tady vznikají různé politické strany, které jsou vždy, jak já říkám, na tu jednu předvolební kampaň, protože si všimněte, že zavře se voda za volbami a v příštích volbách už o nich neslyšíme, o těch stranách. Vys například Realisté. Já si pamatuju na to jejich masivní kampaň v roce 2017 k těm parlamentním volbám a dneska po nich ani vidu, ani slechu. Takže to je prostě podle mě účelovka. Pak tady máme faktor, že jsou tady různé pochybné spolky, které se snaží vlastně z té politické soutěže udělat jakoby takovou šarádu, maškarádu, kdy vlastně oni tím svým vystupováním zesměšňují veškeré to politické úsilí, snažení. Vy staré cestistická strana. Přesně tak, to vytrolíme. Ano. Europarlament, prostě to je něco neuvěřitelného. Jako to přesně působí na to, protože pokud jste někde potom v předvolební besedě nebo debatě se zástupcem takovéto strany a on tam mele takové ty nesmysly, úplně nad kterými jenom kroutíte hlavou a zvedáte oči v sloup, tak samozřejmě pak to dehonestuje veškerou tu debatu, politické snažení, protože většina těch posluchačů pak si řekne, ježiš, to jsou nějaký cvoci a já je nebudu ani poslouchat, podívejte se, co tam melou za nesmysly. Takže to je těch, jak říkám, těch důvodů je víc a samozřejmě ono zaplatit kauci 19 000 korun není až tak složité, aby si někdo třeba nemohl i udělat reklamu pro svoji firmu. Může si založit politickou stranu, může propagovat svoji firmu, svoji značku. Víte, to je takové, ten tuším, že tam je další politická strana, tvůj kandidát, kde je nějaký jeden člověk, který tam prostě před komparzem jásá prostě a prohlašuje, co všechno zařídí. No, já opravdu se někdy tomu divím a pak se zase na druhou stranu se nedivím těm voličům, že jsou někdy z toho znechucení, když vidí přehršel těch politických stran a znovu apeluji na to, abyste si udělali takovou inventuru a řekli si, kdo tady prosazoval před 5, 10 lety ty názory, které dneska říká drtivá většina jiných politických stran, jenom proto, že to je populární a že to může přinést politické hlasy. Takže skutečně je potřeba se nad tím zamyslet a určitě udělat takovou analýzu a říci si, zdali volit ty, kteří mají pevné názory dlouhodobě, anebo takové rychlokvašky, které se tady objevují a které se snaží pouze roztříštit ty hlasy a roztříštit třeba to národní spektrum. Nejenom to, oni jsou tady také hnutí, které už se snažili které se už snažili uspět neúspěšně v parlamentních volbách a jsou to zase osobní ambice jednotlivých těch lídrů. Vemte si Alternativu pro Českou republiku paní doktorky Kláry Samkové, která ještě před pár lety obhajovala nepřizpůsobivé, tady konkrétně cikány, například při tom mačetovém útoku. Ano, přesně tak. Která tehdy nasazovala psí hlavu na bílé Čechy a dneska otočila, dneska je to ohromná vlastenka. A já se ptám, pane předsedo, není to ono u představy opravdu těch odměn v tom parlamentě? Samozřejmě, já chápu, že pro většinu takovýchto lidí je ta odměna nebo ten plat europoslance plus náhrady, co ještě k tomu dostávají, tak je asi něco, co je úplně přivádí do tranzu. A jak už jste zmínil, třeba konkrétně tu Alternativu pro Českou republiku s paní Samkovou, když to je přece do očí bijící ukázkový příklad toho, jak ten člověk převléká kabáty a mění názory. Tady není nic jasnějšího než zrovna tento příklad. Jak už jste řekl, paní doktorka Samková se svým manželem nebo ex-manželem panem Veselým, cikánským aktivistou, hanili Čechy. Uráželi je, jak jsme špatní, jak se nestaráme o ty cikány a jak jsme vůči ním zlí. A hájila, to, že hájila ty mačetové útočníky z pozice advokáta, dobře, to bych ještě bral jakoby právní úkon práci, ale to, jakým způsobem to medializovalo,
jakým způsobem ona opravdu urážela většinovou společnost a slušné občany, no to bylo úplně něco neuvěřitelného. A dneska si tato osoba hraje na největší vlastenku a nacionalistku. No to je, jak říkám, to snad může volit opravdu jedině člověk, který má šátek přes oči a nevidí realitu, protože já si nedovedu jinak představit, kdo by takovouto skorumpovanou osobu, zdiskreditovanou názory prostě volil. Na jednu stranu ona zajišťovala jako právník Arabům pozemky v Brně, na kterých stojí mešita, jestli tam přesně na těch pozemcích nebo jiných, nevím, zkrátka, ale zastupovala nebo scháněla pozemky pro Araby a za chvilku, když se to hodilo, proklínala tureckého velvyslance. Ano, víte, to je taková... Divadlo. To je přesně, to je divadlo, to je pro občany, to je divadelní hra. Až se to bude zase měnit a lámat a nebude to moderní, no tak bude zase vzývat, aby jsme přijímali imigranty, abychom si je brali sem, že to jsou chudáci a něco podobného. To jsou takové divadelní hry, které se objevují vždycky před volbami. Vezměte si další a další politiky. Paní Šojdrová. Ta pořád hledá syrské sirotky. Pořád. Někde v Řecku nemůže je najít. Já jsem už někde napsal, pro boha, ať odjede do Líbie, ať si tam najme 20-30 sirotků 20 až 30 letých, ať tam s nima zůstane, ať se o ně stará, když má takovou touhu prostě poskytovat charitu. Třeba jí to uspokojí, já nevím. Ale skutečně nechápu, že najednou ti lidé hrají takovéto divadlo. Nebo teď se neustále hovoří o tom, o té dvojí kvalitě potravin. Já mám zase pocit, samozřejmě, že to je důležité téma. Bez pochyby, nechceme mít přece druhořadé potraviny, chceme mít kvalitní potraviny. Jiná věc je to, že jsme se sami vzdali možnosti být soběstační v potravinové oblasti. To je věc druhá, to vynechme. Ale určitě já to vidím dnes cíleně, aby se potlačila otázka migrace, islamizace, terorismus, vraždění nevinných civilistů a neustále se tady hovoří o dvojí kvalitě potravin. Pro mě je samozřejmě tato otázka důležitá, ale určitě nemůže být důležitá než otázka bezpečnosti naší země, našich občanů. Ano, to se vytváří, ale pane předsedo, ono se to dělo před každými volbami, že se vytvořili mainstreamem zástupný problém, kterým se začala veřejnost vehementně zabývat, aby se zapomnělo na ty důležité. My například teď řeší všichni, řeší dvojí způsob potravin. Že to tady máme 20 let, to nikoho nezajímalo. Svobodné rádio o tom hovořilo, vy jste o tom hovořili, hovořil o tom Tomio Okamura před 5 lety, a nic se nedělo, nikoho to nezajímalo, najednou je to velký problém. No právě, protože se tady nehovoří o tom, co se tady na nás chystá. Ale to je i moje další otázka na vás, pane předsedo. Víte, co mě schází u všech politických stran, včetně DSSS, to je odpovědi na otázky, co budou dělat s těmi neskutečně zrůdnými návrhy předpisů, zákonů, které omezují naši svobodu z pozice Evropské unie. Konkrétně, tady se podepsala, já tomu říkám, směrnice o nadřazenosti afrických občanů tady v Evropě. A ono se o tom skoro nehovoří. Samozřejmě. Proč? No, víte... Ale myslím ze všech i těch vlasteneckých stran. Samozřejmě, protože nikdo... My jsme o tom hovořili na Facebooku, komentoval jsem to na Twitteru, na webových stránkách. Tady jsme o tom hovořili. Hovořili jsme o tom tady spolu, protože samozřejmě já zrovna, když jste narazil na tuto otázku, tak dneska jsem chvíli slyšel paní Ditu Charanzovou ze Hnutí ANO, která byla v předvolební debatě Radiožurnálu, kde já budu ve čtvrtek od 15 hodin, udělám si reklamu. A víte, mě zarazilo to, že ona řekla, ale ono je to právně nezávazné. Ono je to vlastně jedno, jak se hlasuje. No to je přístup úplně do očí bijící. Pamatujete si, máte dobrou paměť, už jste v politice dlouho, pane předsedo. Já jsem se o tu politiku zabývám strašně dlouho. Pamatujete si, co vyčítali prezidentu Václavu Klausovi,
když odmítal podepsat Lisabonskou smlouvu. Vždyť je to v mainstreamu, vždyť je to jenom deklaratorní, to není nic závazného, to není příkaz, to není zákon. Ano. A podívejte se. A dneska se samozřejmě Lisabonská smlouva stala klíčovým faktorem v rozhodování Evropské unie. Přesně tak. To je prostě naprosto, a to samé máme Istanbulskou smlouvu, globální pakty, všechno je to jakoby nezávazné, ale ono se vlastně nic neděje, ono je to vlastně všechno v pořádku a potom se divíme. Jo, vemte si třeba v Istanbulské smlouvě je více než 25krát napsáno, že se signatářské státy zavazují. Ano, ano. Že jsou povinny. A tak co to je? Tak co to je? Přesně co to je za logiku, když to tam máte takto deklarováno, napsáno, že se k něčemu zavazujete, no tak to nemůže být přece nic nezávazného. Takže samozřejmě my bychom chtěli, a myslím si, že to by mělo být úlohou všech národně orientovaných, smýšlejících poslanců, kteří tam budou z jednotlivých států, abychom se shodli v těch klíčových otázkách. Ne v těch drobnostech, co nás třeba rozděluje z pozice Rakouska, Itálie, ale v tom klíčovém, jak jste řekl, o omezování těch svobod, svobod jednotlivce, svobody společnosti, prostě to, co vidíme dnes a denně a jak k tomu dochází. A samozřejmě také omezení vlivu těch různých neziskovek. To je další problém. To je úplně do očí bijící. Když dneska prostě sledujete některé ty hony na čarodejnice. Včera jsem se dočetl, že nějaká organizace ženská někde ve Spojených státech nechce, aby dostal ocenění Alain Delon, že to je homofob a macho. A já nevím, co všechno, no prostě něco neuvěřitelného. A přesně to jsou takové ty praktiky, že dneska jsou vláčeni médii lidé, kteří si zachovali ještě zdravý rozum, tak, ano, kteří nepodléhají té masáži a kteří skutečně se nechovají jako ovce, aby se hned přizpůsobovali tomu většinovému názoru, ale jdou si za svým a stojí si za tím názorem. No a takoví lidé jsou nešpiněni, vláčeni, pomlouváni, prostě je tady neuvěřitelná masáž, co se týká klimatu. Vždyť vidíme dnes ty různé demonstrace, které zblblých dětí, které místo, aby studovali, aby se vzdělávali, tak dneska vlastně chodí za školu a demonstrují, vedení školy ještě v tom podporuje. No, já si nepamatuju, že by za našich dob bylo něco takového možné, to bychom dostali tak pravítkem na přes ruce. Za našich dob. Já si pamatuju, pane předsedo, že jsme byli strašně šťastní, že pojede kolem 10:30 dopoledne předseda nejvyššího sovětu Sovětského svazu Leonid Brežněv okolo přes naše město, přes Starou Boleslav Brandýs. A říkám, bylo to koncem 50. Já jsem chodil do 7. třídy, tak koncem 50. let. A my tam už od 9 hodin stáli a ono to bylo na jaře, bylo teplo a my byli celý šťastní. On potom projel 80, my jsme zamávali a protašli jsme domů a my jsme byli šťastní, my jsme si říkali, Ježíš, kež by ten Brežněv jezdil aspoň 2x do týdne, aby jsme nemuseli chodit do školy. A to je ten důvod, proč ty děti tak rádi chodí manifestovat a nevidí za co. A dneska vlastně opravdu, když to vidíte, jak se takové ty boje za proti klimatu a že jsme na zhroucení a já nevím co všechno, je to všechno účelové, je to masáž, je to manipulace s většinovou společností, která jenom sleduje někdy s otevřenými ústy a vytřeštěnými očima, co se vlastně dneska ve společnosti děje. Teď se podíváme na tu dehonestaci demokratických vlasteneckých stran. Ano. Vemte si toho 25. dubna, proběhlo to, ta fotografie proběhla médií, byl mezi tím davem. Podle střízlivých odhadů odborníků bylo na té demonstraci mezi 5-6 tisíci lidmi na Václavském náměstí, když tam byla Marine Le Pen, Richard Wilders a Tomio Okamura, tak tam byl člověk, který byl v maskáčích, v červeném baretu, s československou vlaječkou na rukávu a je byl vyfocený, jak hajluje.
A já jsem potom četl na mainstreamu, že to byl příslušník dělnické strany. Já jsem si říkal, až budu mluvit s panem Mandasem, musím se zeptat, protože já jsem tohle toho člověka totiž takhle oblečeného viděl na více takových akcí. Já jsem tu fotografii viděl samozřejmě v médiích také. Rozhodně musím odmítnout, že by to byl náš člověk. Já to člověka vůbec neznám, se přiznám. Ale zase vůbec se nedivím tomu průběhu, který byl na té akci. My to známe. My jsme se s tím setkávali po několik let, kdy prostě na naše akce chodili lidé, kteří tam měli za úkol provokovat, nechali se fotit v různých pozicích s různými gesty a podobně. A pak se to objevovalo v médiích, jaký jsou členové a sympatizanti dělnické strany na nízké úrovni a podobně. A samozřejmě s tím musí počítat i jiná politická strana, která má takovéto názory a šance na úspěch v evropských volbách, že tam tedy se objeví najednou provokatér, který tam bude zvedat pravici, který tam bude prostě v těch nevhodných pozicích vyfocen, zachycen a zase to slouží jako argument pro ten mainstream, který to okamžitě prezentuje, podívejte se, co tam bylo za lidi, jací lidi se tam sešli, co to je zač a už se nikde neobjeví fotka různých feťáků, anarchistů, kteří někde špinaví, roztrhaní, někde leží zdrogovaní na ulici, protože to se samozřejmě nehodí. To se nehodí. Když se vyklízela ta pochybná klinika na Žižkově, když Prima, tuším, že to byla televize Prima, zveřejnila ty záběry toho kulturního centra, plného výkalů, špíny, odporného hnusu, to byla ta kultura těch feťáků, vznesně napsáno a označováno jako klinika a kulturní centrum, tak když to Prima zveřejnila, okamžitě se stala terčem vlastně všech těchto organizací neziskovek a různých těch havloidů a sluníček, jak to, že to zveřejnila, že si to tam určitě naaranžovali a něco podobného. Takže oni se bojí ukazovat na jedné straně takovouto pravdu a na straně druhé jim není určitě od mysli, aby zveřejňovali lidi, kteří jsou podle mého názoru jednoznačnými provokatéry a chodí prostě zdiskreditovat takovéto vlastenecké akce. Já jsem dnes dočetl poslední 25. část vaší knihy s panem Martinem Zbelou. Ano. A komentoval jsem pár fotek, jako, protože nejsme televize, a tam mě zaujala fotka, kdy na poklidné demonstraci, kde v Krupce, kde už je to pár let zpátky, kde tam byli na fotografiích, byli tam mladí lidé s kočárkama, byli tam starší manželé a mezi tím byli kousek dál byli těžkooděnci a byli tam vidět záběry z plynových, těch slzného plynu, jak se tam valil, tak vysvětlete mi, proč na poklidnou demonstraci jdou tyhle ty policejní ozbrojené obrněné síly. Koho tedy mají pomáhat? Komu mají pomáhat? Koho mají chránit? To je správná otázka. Víte, my jsme těch demonstrací zažili nespočet. To já asi ani všechny nevybavím. Prostě kdy skutečně jsme byli odříznuti od ostatních lidí policejními kordony, kdy lidé... Nejvíc si na to pamatuji před 10 lety v roce 2009, kdy bylo náměstí Svobody v Brně uzavřeno policejními kordony a každý, kdo chtěl přijít na naši akci, tak se musel prokázat občanským průkazem, musel se nechat nafotit a teprve poté byl, když byl takto zaznamenán, puštěn na to náměstí. A to, když dneska řeknete, tak někdo na vás kouká s otevřenou pusou, jestli je to vůbec možné. A já říkám, ano, je to možné. To je ta takzvaná demokracie, kam jsme se dostali po listopadu 1989 a že na našich akcích byli, jak říkáte, mladí lidé,
rodiny s malými dětmi, prostě to bylo naprosto evidentní a já si myslím, že to byla ukázka toho, že jsme dokázali oslovit tyto skupiny občanů, že to nebyli žádní extremisté a neonacisté, jak se neustále tradoval, normální lidé, kteří byli nespokojeni, kteří se cítili ohroženi v těch svých lokalitách, jako byla Krupka, Duchcov, Varnsdorf, Rumburg, to prostě byly důležité oblasti a ti lidé měli strach, nikdo se jich nezastal. Zastala se jich jedině dělnická strana. A já musím poděkovat Svobodnému rádiu za prezentaci té knihy. Velice si toho vážím, že skutečně jste těch 25 dílů takto odvysílali, protože to mě velice těší a jenom doporučuji všem, kteří mají zájem, klidně si tu knihu pořiďte, napište si o ní na náš e-mail, protože já si myslím, nechci se chválit, to určitě ne, to by mohli činit jiní, ale já si myslím, že ta kniha opravdu stojí za to. A je to i taková chronologie, abyste si uvědomili, že vlastně my jsme tady 16 let, že říkáme ty názory neustále stejné, přičím už jsme varovali třeba před 10 lety a že jsme ty kabáty nezměnili, že jsme nezměnili ani trička, ani bundy. Ani rétoriku, my jsme pořád stejní. To, že dneska vlastně ty naše názory začínají kopírovat i parlamentní a vládnoucí politici, že najednou vládnoucí politici mluví o obraně českých národních zájmů, o tom, jak je potřeba více České republiky vůči Bruselu a podobně, no tak já se musím jenom tomu smát, já když slyším pana premiéra Babiše, jak neustále mluví o obraně českých národních zájmů, že chce silné Česko a něco podobného, vždyť přece on tam delegoval do Evropského parlamentu pana Teličku, kolaboranta non plus ultra. Vždyť přece on tam delegoval paní Jourovou, která nikdy nehájila české národní zájmy. Naopak proti ním ještě. Takže já potom vidím ten rozpor mezi těmi slovy a mezi těmi skutky, protože to je naprosto viditelné. Ještě dodám, on tam nominoval a znova tam kandiduje paní Charanzonovou, Grabajovou, které jsou na seznamu europoslanců, kteří jsou placeni Šerešem. Ano. To znamená, a podívejme se, jak hlasovali vždycky pro Evropskou unii, proti zájmům České republiky. Když byla deklarace proti Orbánovi, když to takto řeknu, proti Maďarsku, no tak kromě snad jednoho všichni hlasovali proti Orbánovi. No tak proti člověku, který hájí svoji zemi, který nechce, aby byla v područí Bruselu a nechce tam mít prostě imigrantskou pakáš a svoloč. No tak proti tomu člověku my hlasujeme. No tak co jsme skutečně zač? Takže já vidím ten rozpor a opravdu, kdo chce věřit, že pan Babiš bude hájit zájmy, no tak já mu to nechci brát, ale vezměte si opravdu tu realitu. Panu Babišovi jde jako velkopodnikateli především o jeho firmy, dotace, protože bez toho on se nemůže obejít. To je pro něj ta priorita. Takže vždycky skutečně porovnávejte to, co kdo říká a říkal ještě před lety a říká dnes. Za prvé a za druhé, já se vrátím ještě k tomu, co jsme teďka hovořili, co jste zmínil, o tom Babišovi a o tom, tak víte, největší tragédií, a já to musím říct, protože to je hodně všeobecně známo, největší tragédií jsou ti důchodci, kteří jsou nejvíce okrádáni Babišem, protože nemají mnoho, když jsou to staří lidé, příležitostí si přivydělat. On jim přidal 900 a oni si neuvědomí, že zároveň se zdražily ceny všeho. Takže na jednu stranu jim 900 přidá a na druhou stranu jim 1500 z peněženky druhou stranou ukradne. A to právě dělá pan Babiš proto, aby měl státní rozpočet peníze a ti lidé ho budou volit. To je v podstatě, já tomu říkám, že to je řezání si větve pod sebou. Víte, v čem má ten Babiš neskutečnou výhodu? Že proti němu v opozici stojí taková pakáš, jako je Kalousek, Piráti, ODS Fiala, Udženia, Stan. Prostě on má v tomhle tom obrovskou výhodu. Ano. Protože ti lidé v drtivé většinou nemůžou těmto skorumpovaným politikům věřit.
A radši tedy samozřejmě podporují toho Babiše. Ano. I když jsme se bavili, jaký je, že přidá 900, to je přesně ono. On přidá důchodcům 900. A takový senior si skutečně neuvědomuje, že mu je rovnou jiným způsobem vezme z kapsy. Ano, neuvědomuje. Ale on si řekne, Babiš mi přidal 900, Kalousek mi přidal 40 korun. A to je přesně to uvažování toho seniora, které já mu nemůžu mít ani za zlé, protože samozřejmě ten člověk neuvažuje v těch širších souvislostech. Ano. To je prostě realita, protože on vidí na stole 900 korun a vidí, že příští rok dostane těch 900 znova a starodůchodci, jak já říkám, nad 85 let dostali ještě 1000 korun. Ano, ano. Takže potom je to velice těžké. Těch už moc není, ale zase na druhou stranu. Ale pár jich ještě bude. Pár jich ještě je. Ano. Ale skutečně pak ten člověk, nedivme se, že tedy volí toho premiéra Babiše, když Kalousek, jak říkám, jim přidával 40. To je přesně ono. Opozice vůči Babišovi je ještě horší než ano, ten Babiš. Přesně tak. A to se řekl správně, to je hlavní důvod, aspoň si myslím já, to je hlavní ano. důvod, proč má ty preference. Ano, přesně. Protože proti němu stojí tito lidé a potom proti němu stojí Japonec a potom proti němu stojí neonacisté z dělnické ano, strany. Tohle to si ti lidi říkají. Přesně ale tak. Neuvědomují si. Víte, já jsem se bavil s jedním důchodcem a říkal jsem mu, ano, přidal ti, i mě přidal 900, že jsem taky už dost starý a z důchodu. Přidal mi 900, ale když mi přidal Kalousek 40 korun, tak si srovnaj, kdo má paměť, ceny tehdy za potraviny, za elektriku, za vodu a ceny teď. No. Jak to nás vyskočilo nahoru. Ano, jenomže to si právě nikdo z těch lidí... A to je ta chyba. Ano. A já, když jsem to zjistil, to spočítal, jo, tak jsem zjistil, že v podstatě se důchodcům, a teď to myslím všeobecně, to je moje otázka, co na to říkáte vy, životní úroveň i přes přídavek 900 korun nezvýšila ani o promile procenta životní úroveň. Protože oni nemají víc peněz peněžence. Oni to utratějí za ty potraviny, za bydlení. Samozřejmě, protože, jak říkáte, během posledních let šly náklady na živobytí, to znamená energie, služby, potraviny. Nájemné. Nájem, prostě všechny tyto služby, které potřebujete k tomu životu, tak šly ty ceny obrovským způsobem ano. nahoru. A logicky to nemůže vyvážit 900, které ten člověk dostane, jenže je ten, tady ten fakt, že ten člověk si to takto zpětně nepromítne, on nepočítá, on si to nesanalyzuje a on prostě vidí v současné chvíli těch 900. To je ten problém. Takže, jak říkáte, ona se ta úroveň nezvýší, ono se to nějak pozitivně neprojeví v příjmu nebo ve zvýšení životní úrovně. Vůbec. Ale je tady ten problém, že ten člověk... Je to psychologický tak jako hrom. Ano. A ten, jako musíme uznat, že ten Babiš to má velice dobře promyšlené. No on ne, on má na to svý spin doktory. Myslím ten tým, který ano, mu to připravuje, protože samozřejmě je to cílené ano. na tu cílovou skupinu těch lidí, kteří jsou nejsnáze, když to řeknu, ovladatelní právě skrz třeba tu finanční pomoc, dotaci. A důchodců je 3,5 milionu. Ano. Takže to je přesně tak. Další věc. Pane předsedo, co říkáte na to? Já tady už říkám a opakovaně a ptám se vás, že největším nepřítelem vlasteneckých opozičních stran je Alternativa. Alternativa nejvíc napadá jinou alternativní stranu, opoziční stranu. Já jsem zaznamenal několik z těch stran, takzvaně vlasteneckých, útoky na vás, na Tomio Okamura, na SPD, ale i sami na sebe. Čemu to přičítáte, nebo proč to je? Potom se budu zeptat ještě na další věc, ale proč podle vás se zkušeným politikem, proč ta Alternativa škodí sama sobě tím, že nadává jedna partaj na druhou, namísto toho, aby se opřeli do těch vládních stran, třeba do ČSSD? No víte, protože ono je to velice jednoduché si propočítat, že máme cílovou skupinu voličů, o které usilujeme.
A je tady parlamentní SPD, pak je tady dlouhá léta dělnická strana, zavedená národně orientovaná strana. No a pak pokud vám vznikají tyto nové politické subjekty těsně před volbami, no tak logicky, jelikož cílíte na stejný rang voličů, no tak musíte útočit na ně. Tak se je snažíte zdiskreditovat, pomlouvat, špinit, jací jsou ti oni špatní a my jsme lepší a my jsme ty nejideálnější a my to budeme dělat jinak a my vám zařídíme to či ono a sneseme modré z nebe. Takže samozřejmě to je ten důvod, proto oni neútočí na systém, neútočí na vládní establishment, neútočí na to, co se děje, ale útočí na ty národní skupiny, jak já říkám, ty zavedené politické strany, které prostě mají šanci získat větší počet občanů, voličů, než tyto nové strany. To je přesně ono. Já jsem nezaznamenal, kromě vás, dělnické strany, kromě SPD, u těch malých stran jsou tam výjimky, pravda, soustředěný útok na ty etablové politické, etablované politické strany, na ODS, na TOP 09, ano. Na Lidovce. Neviděl jsem to tam u toho, protože zřejmě, a to je moje otázka, není to tím, že ty takzvané, já tomu říkám takzvané vlastenecké strany, jsou si vědomi toho, že nemají možnost a šanci oslovit ty skální voliče těchto etablovaných establishmentových stran a tak se snaží roztříštit ten malý elektorát voličů těch vlasteneckých protisystémových stran. Přesně, to je právě cíleně, protože oni si velice dobře uvědomují, že prostě těžko mohou přesvědčit voliče ODS a ČSSD, no tak se snaží útočit na ty lidi, kteří mají názorově blízko k těm zavedeným národně orientovaným stranám a různými pomluvami a špiněním je znejistit v té či oné volbě, tak aby se pokusili získat ten hlas pro sebe. Takže je to prostě politika, je to špinavá politika, ale je to prostě realita, se kterou se setkáváme vlastně před každými volbami. Protože od listopadu už pomalu. Ano, je to naprosto viditelné a víte, já a ani DSSS jsme nikdy neútočili na, když to řeknu, národně orientované strany nebo ty takzvaně národně orientované strany, protože to neděláme. Neděláme to, je nám to cizí, myslíme si, že se máme chovat férově, máme se chovat čestně a prostě jít do toho boje s otevřeným hledím a pokusit se získat co největší počet voličů normální férovou hrou. Takže já tyto podpásovky nemám rád, nepraktikuji je a vždycky, když jsem s někým jednal a na všem jsem se domluvil s někým, s jakýmkoliv partnerem, tak z naší strany a z mé strany všechno platilo. Bohužel v mnoha případech to z té opačné strany pak neplatilo a bylo to všechno jinak. Ale to už je realita, to už přináší život. Někdy se setkáte s dobrým člověkem, někdy s křivákem. Prostě to je něco, co patří asi k běžnému životu a do politiky bohužel asi častěji. Já jsem opravdu, musím vám dát za pravdu, zajímám se o tu politiku, tu politiku poměrně důkladně a dlouho. Neviděl, že by dělnická strana, ale ani SPD, útočila na jiné vlastenecky orientované strany. U vás jsem neslyšel jedinou výtku, z úst SPD jsem slyšel jednu jedinou takovou věc, abych tak řekl, nebo názor, to bylo, když všichni se chtěli spojovat se SPD, aby se po zádech Tomio Okamury dostal do vyšplhali ke korytům, tak Tomio řekl, já nemám jediný důvod se spojovat s pidi stranami, které mají 15-20 členů. To není přínos. Ale jinak na ně neútočí, ale právě tady se útočí neustále. A navíc, co říkáte, pane předsedo, tomu, že takzvané alternativní weby, a jejich několik, nejvíc info, Aeronet a tyhle, tak
ty v poslední době vždycky před volbami útočí jenom na ty strany, které mají, jsou vlastenecky zaměřené, mají šanci se tam dostat a vůbec neútočí na ty strany, které nás stáhnou k tomu konci Evropy, ty eurohujerské strany. Jak si to vysvětlujete, když se to přesto hlásí jakoby k alternativě? Já to nechápu. No, potom je naprosto podivné, proč takový alternativní web nebo informace vlastně postupuje a v čím zájmu. Protože pokud vlastně je mojí náplní, místo toho, abych upozorňoval na ty různé zlodějiny, rozkrádačky, na to, co se tady stalo za uplynulých 30 let, kdo co způsobil, co prostě je fuč, státní majetek, biliony prostě korun rozkradeno, devastace, a místo toho útočím na lidi nebo strany, které se snaží něco změnit, no tak asi není něco v pořádku. Pak je samozřejmě otázkou, kdo za takovými weby vlastně stojí, kdo se snaží rozbít vlastně ty národní hlasy, národní scénu, protože, jak říkám, není určitě samo sebou, že vždycky před těmi volbami se objeví najednou ty nové politické strany, které se tváří jako největší vlastenci a národovci a snaží se tím pádem roztříštit to spektrum těch voličů. Takže já si myslím, že ta činnost takovýchto alternativních webů a různých takovýchto médií tak je samozřejmě cílená. A určitě to není ve prospěch národního programu nebo národního ozdravení a ovzduší v České republice, ale je to právě ve prospěch té skorumpované garnitury, která nás přivedla uplynulých 30 let tam, kde dneska jsme. Ano, my jsme byli stát, který byl na špičce, světové špičce průmyslu, zemědělství a dneska jsme kolonie. Víte, a ještě se zmíním a doplním, a víte, co je největší paradox, že proti národoveckým skupinám dneska se vymezují a hlavně protestují třeba také komunisté. Komunisté, kteří se tvářili jako opozice proti tomu, co se dělo, kteří upozorňovali vždycky na to, co je ve společnosti špatně a jak je potřeba to napravit, tak dneska vlastně oni s nimi tahnou za jeden pro vás. Ano. To je jedna banda. Komunisté dneska nejsou žádná opozice. Ne. To je prostě spolek, který je držen pohromadě jenom díky tomu, že podporují Babiše a že je Babiš potřebuje. A on si je tam vydržuje a živí je různými dozorčími radami a různými funkcemi. A to je... to není prostě opoziční politická strana, protože opoziční politická strana by se chovala naprosto jinak a šlo by jí především o zájmy národa, o zájmy země a nikoliv jenom o to, abychom měli plné kapsy a narvat. Ano, to je přesně ono, protože vemte si jenom, a zase jste to zažil vy osobně a DSSS na vlastní kůži, konec konců jsem to tady často čel v té skvělé knížce, která den pod ní mapuje práci 15 let bojů, správně se to napsali. A komunisti co dělali? Oni tady mlčeli, měli preference jenom tím, že mlčeli, ale pořád se stávali jako opozice a najednou teď, když se konečně po pomalu 28 letech mohli dostat k lizu, tak neváhali ani vteřinu, radši se zbavili všech schopných. Ano. A ti neschopní se dostali tam, kde jsou a budou držet tuto vládu proti českou, proti lidovou i dál. Zeptám se vás jinak, pane předsedo. Co říkáte na to, jak i prezident Zeman je informovaný buď špatně, nebo záměrně, nevím, proč neustále hovoří s nálepkou DSSS, kde to je rasistická, xenofobní, neonacistická strana. Já vás znám už dlouho a nic jsem na vás neonacistického neviděl, ani jste ke mně nepřišel v uniformě SS. Ani bejsbolku jsem neměl. Ani bejsbolku jste neměl. Ano. Prosím vás, kde se to
vzalo a proč se to neustále opakuje? Oni vás mají z vás strach. Ano, a pořád je to vlastně od toho roku 2008, kdy jsme se poprvé dostali do povědomí širší veřejnosti, kdy jsme se postavili na stranu slušných lidí na litvínovském sídlišti Janov. Od té doby vlastně začala vláda připravovat ten návrh na zákaz naší politické strany, ke kterému přistoupili v roce 2009 neúspěšně a v roce 2010 úspěšně. Od té doby, od toho roku 2008, je ta nálepka extremistů, rasistů, neonacistů tak intenzivní, nebo byla tak intenzivní, že přetrvává samozřejmě dodnes. Protože to, co jsme si museli zažít, to já bych nepřál ani snad tomu největšímu nepříteli. Skutečně to byla opravdu obrovská mediální masírka. A ono, když ten člověk slyšel každý den, prakticky každý den z médií, že Vandas je neonacista, podívej se, co to je za nácka, mámo, podívej se, vybrané záběry takových těch jedinců, přesně tak, aby to působilo, aby to všechno do sebe zapadalo. Kteří notabene nebyli členy. Přesně tak. Takže samozřejmě to zanechalo stopy. Ty stopy jsou až dodnes a prezident Zeman nám vyčítal, že jsme neonacistická nebo extremistická strana z toho důvodu, že spolupracujeme s Marianem Kotlebou, že to je také extremistická neonacistická strana. A já teď bych měl požadovat po panu prezidentovi omluvu, protože vlastně soud na Slovensku konstatoval, že strana Mariana Kotleby je standardní demokratická strana, která neporušuje ústavní pořádek Slovenské republiky. To znamená, že není neonacistická. Přesně tak, protože kdyby protože tomu tak byla... Nacismus je trestný i na Slovensku. Přesně, kdyby tomu tak totiž bylo, tak ten soud, nejvyšší soud, stranu Mariana Kotleby rozpustil na základě žádosti generální prokuratury Slovenské republiky. A samozřejmě, jelikož tak neučinil a konstatoval to, co jsem řekl, že to je prostě standardní demokratická strana, tak je soudně potvrzeno, že strana Mariana Kotleby je prostě demokratická politická strana. Takže nikdo nemůže o ní hovořit, že je to strana extremistická, neonacistická nebo něco podobného. A víš, že jste neonacisti, protože se kamarádíte s Kotlebovci. Tak. Takže, pane prezidente, mohl byste se mi aspoň jednou omluvit. Tak zeptám se ještě na další otázku. Jak vidíte ve světle toho všeho, co jsme si teď povídali, jak vidíte průběh a tipněte si výsledky těch voleb? Například, jinak se zeptám, Piráti se nechali slyšet, že pokud dostanou méně jak 20%, takže to budou považovat za úspěch. Co říkáte na takovou... Za neúspěch. Ano, ano. Za neúspěch. Mm-hmm. Za úspěch by potřebovali 30, mm-hmm. považovali. Mm-hmm. Co říkáte na Piráty, jako na partaj, která je takhle nabubřelá? No, já si pamatuji na Piráty, kteří se před x lety prezentovali jako na politickou stranu, která bojuje především za svobodu na internetu. Ano. Na necenzurované informace a něco podobného. Což mohlo být pro mnoho lidí sympatické a docela i takové zajímavé volební téma. A neuspěli. Samozřejmě to, co se děje dnes, a ono to pomalu vyplouvá na povrch, takové ty papalášské maníry, to cestování do zahraničí s různými milenkami a já nevím, rodinnými příslušníky do Ameriky a něco podobného. Za veřejné peníze. Samozřejmě za veřejné peníze. Ten početný štáb poradců pana Muchomůrky Hřiba. Takže samozřejmě to všechno stojí obrovské peníze. Aha. To přesně ukazuje, kam se ta pirátská strana vlastně dostala. Když primátor Prahy zaštiťuje pochod za legalizaci marihuany, kde se veřejně distribuují drogy. A to i tvrdé. Přesně tak, pervitin a další a další. No tak to přece není něco v pořádku. A pokud pirátská strana vlastně dneska
prosazuje naopak zákony, které by měly vést k regulaci internetu, k cenzurování těch názorů, no tak to je přece také úplně v protikladu s tím, co oni říkali před lety. A to, že se nehovoří o tom, nebo že se vůbec nehovořilo před parlamentními volbami o tom, že tato strana je pro imigranty, pro přijímání imigrantů, že je pro více Bruselu na úkor Prahy, na přesouvání kompetencí do bruselského centra, no tak to byl samozřejmě také záměr. Takže oni potřebovali tuto politickou stranu dostat do poslanecké sněmovny. To se jim povedlo, protože předtím jim vypadly Věci veřejné, vypadly jim Zelení, Unie svobody, takové ty strany, které tam vždycky oni potřebovali, myšleno ta kavárna, neziskovky a všechny tyhle ty. No teď tam mají tedy Piráty. Já myslím, že to není jenom ta kavárna, pane předsedo, že to jsou ty globalisti, kteří to všechno platí. Samozřejmě Séreš a podobně, přesně tak. A oni je tam mají, takže jsou nyní zcela logicky spokojeni a ti Piráti jedou podle jejich not. Ale já se divím tomu zájmu, oni, že je volají ty mladí. To dneska jsem četl nedávno z mého hlediska strašnou statistiku, no, že na základní škole má každý třetí žák zkušenosti s marihuanou. Mm-hmm. Samozřejmě, protože to je přesně ten vývoj v té společnosti, ztráta autorit, ztráta vůbec takových těch základních principů výchovy, odpovědnosti, více vzdělání. Dneska vlastně já bych nechtěl být učitelem na škole. Já taky ne. Protože já bych skončil ve vězení, no, určitě zcela bez pochyby, protože bych někoho zabil asi za to, co se tam dneska děje. A samozřejmě je to všechno ruku v ruce s tím, co oni chtějí v rámci tvoření nového světového řádu. Oni nepotřebují inteligentní a dospívající generace, aby byly uvědomělé v tom smyslu, že si budou sami analyzovat a shromažďovat informace. Oni potřebují takové ty poslušné ovce, které jim budou plnit to, co oni potřebují, a chovat se podle toho, jak oni chtějí. Takže z toho logicky je ta i podpora drog. Za chvíli to bude podpora tvrdých drog. Za chvíli to půjde, že vlastně se bude moc uzákonit, já nevím, podpora pedofilie. To je všechno ruku v ruce s tím, jak se tady prosazuje ta různá gender ideologie, ty různé úchylky, zvrácenosti. Prostě je to přesně naplánováno a jde to ruku v ruce s tím, čemu čelíme posledních 10-15 let. Je to tak, já bych jenom připomněl ještě jednu věc. Ono tady zároveň se těm dětem tluče do hlavy, že mají od raného dětského věku právo na sex. To znamená ne přímo na sex jako takový, ale na nějaký mazlení se a tak dále a tak dále. Takže oni chtějí tu mladou generaci dostat do situace, kdy budou brát drogy jako normální věc, sex od raného dětství jako normální věc, ale práci, no práci tu brát nebudou, ne. Protože proč by pracovali? Tak tohle to podporují ty Piráti. A vysvětlete mi tedy, jak se proti tomu slušné politické strany a slušní lidé mohou bránit. Protože ten trend, tenhle ten je podporovaný mainstreamem, sdělovacími prostředky. No, jde to hrozně těžko. Je to těžká práce a vy to děláte v rámci Svobodného rádia, kdy vlastně se snažíte tu pravdu sdělovat a přinášet a opravdu ty informace tak, jaké jsou. My zase se to snažíme dělat v rámci té politické strany, kdy se snažíme přesvědčit voliče o správnosti toho našeho programu, té naší cesty, ale samozřejmě, že ten boj je proti tomu mainstreamu, který je obrovsky silný tím, co má všechno za sebou, jaké má možnosti, mediální, státní aparát, represivní složky, to všechno ruku v ruce, je obrovsky silný nepřítel, který samozřejmě plní to, co strůjci nového světového řádu prostě chtějí. A jak říkám, jde to velice těžko, ale zase na druhou stranu ten boj nesmíme vzdát. A je to jenom o tom
uvědomit si tu odpovědnost, protože určitě vy nebo já bychom měli třeba pohodlnější život, kdybychom nad vším mávli rukou, seděli si doma, četli si noviny, chodili si na výlety, neměli bychom takové starosti často, které máme dnes a denně, kdy věnujeme velmi mnoho času těmto aktivitám, které nejsou ani královsky placené, jako je plat europoslance, jak jsme se mluvili, ani plat poslance, které jsou prostě jenom o tom, že chceme něco dělat pro naši zemi. A jestli se to povede zlomit, já bych si to hrozně přál a věřím tomu, já taky. Ale současně jsem si vědom toho, že ten boj je opravdu nesmírně složitý a těžký. To si musíme přiznat, ať chceme nebo nechceme, a to je o obětavosti všech lidí, kteří nás poslouchají a kteří nám chtějí třeba pomoci. Já bych řekl ještě jednu věc. Oni to mají takové instituce, hovořil o tom u pana Takáče na ČT24, jakýsi František Vrábel, který říká, že nebudou tady stahovat z internetu a z Facebooku a z těch sítí nějaké příspěvky. Oni budou rušit komunikaci mezi těmi jednotlivými skupinami. No. To znamená, že my máme třeba příklad zařízení, jsme si zaplatili z ciziny, aby nám tady neschazovali vysílání. Ale přesto nám posluchači píší, a tady vidíme ten graf, kdyby to přerušili, tak to spadne dolů. Ano. Že to padá, no protože tam je tisíce a oni na tohle útočí. Ale co říkáte tomu, že tento František Vrábel, já jsem to teda neviděl, já jsem to jenom slyšel. Já jsem to taky neviděl, ne? ani se přiznám, že nevím, kdo to je vůbec. To taky nikdo neví, kdo to je. Je to člověk, který je datový odborník, který a má nějakou firmu, ale na otázku, kdo ho platí, tak on řekl, a to je moje otázka, co na to říkáte, no vláda Spojených států a Anglie. No jistě, samozřejmě, to jako mě ani nepřekvapuje, když tady se pohybují lidé, kteří jsou placeni cizími vládami, no tak proč tak vlastně činí, nebo v jakém zájmu oni jednají? No, jednají v tom zájmu, co chce ta organizace nebo stát, který je prostě platí. Ten jejich chlebodárce. Samozřejmě. Takže a navíc je zarážející to, že takový člověk se ještě veřejně prezentuje, že jde do televize nebo že to někde takto říká. Protože já bych tedy skutečně předpokládal, že bude někde v utajení prostě pracovat na tom, jaké dostal zadání, a ne ještě, aby to takto zdůrazňoval. Takže... Ale on to je psychologicky velmi důležité, protože on to samozřejmě nedělá sám, on je vedoucí. No samozřejmě, to bude asi celá skupina analytiků, různých odborníků. Věřím, že to budou velice chytří lidé, to bez pochyby, kteří asi určitě vědí, co dělají nebo co mají dělat. A je to jenom proto, aby se ti lidé mezi sebou nemohli domlouvat. Ano. A teď je ještě poslední otázka před přestávkou. Jakým způsobem, pane předsedo, oslovujete na těch mítincích, máte kontaktní kampaně, jakým způsobem oslovujete lidi, a aby vás volili? Co je podle vás hlavní takový argument, který by ty lidi, co tam přijdou, potenciální voliče, který by je oslovil? No, za prvé vždy zdůrazňujeme, že svoje názory jsme nikdy nezměnili. To si myslím, že je jedna z priorit, která je naše a kterou nám nikdo nemůže upřít, protože samozřejmě pokud jste neustále zapálený pro svoji věc, pokud máte stejné názory, pokud je neměníte, můžete je upravovat samozřejmě v rámci změnu času, ale nikdy nemůžete změnit ten zásadní názor. Pokud jste jednou proti Evropské unii, proti tomu, co se dnes děje, na to, tak nemůžete logicky být najednou pro Severoatlantickou alianci a Evropskou unii. To nemůžete. Takže vždycky říkáme, podívejte se na to, co jsme říkali před x lety. Podívejte se na naše webové stránky. Podívejte se na to, co publikujeme. Podívejte se na náš program, jak dlouho fungujeme, a to je přece záruka, že vás nemůžeme zklamat, že vám nemůžeme prostě udělat ostudu a že budeme vždy sami sebou. Tak a teď úplně poslední otázka před přestávkou. Přímo na vaše tělo. Ano. Jak byste se zachoval, pane předsedo, kdybyste byl zvolen do Evropského parlamentu
A samozřejmě se přidal k té frakci, ve které vy už tam jste. Ano. A nebo i, jestli se to spojí s tím Národním frontu. A přišli za vámi ti eurohujeři od pana pravděpodobně příštího eurokomisaře Webera německého, který je vytipován a dopředu určen, a řekli by: pane Vandasi, my tady zakládáme výbor, podvýbor, který se bude zabývat stěhováním ptáků z Afriky do Evropy. Ten podvýbor, my vám nabízíme členství a k tomu vašemu platu bychom vám přihodili 50 tisíc euro. No, tak já bych jim poděkoval za nabídku a poslal bych je slušně někam. Protože já si tak myslím, se to děje. Samozřejmě věřím, ale já si myslím, že plat evropského poslance je tak vysoký, podle mě nad... Ano. Úplně neuvěřitelně vysoký. Já si myslím, že by ty platy měly být výrazně nižší. Určitě ano. A nepochopím tedy, proč ještě někdo musí sbírat další a další funkce jenom proto, aby svoji nenažernost deklaroval takto veřejně. A já bych samozřejmě nic takového nepřijal, protože si myslím, že to by byla ostuda. A určitě, když jsem zvyklý pracovat a vydělávat si na živobytí prací. Poctivou prací. Nikoli politikou. Nikoli politikou, podotýkám, protože já nejsem placen z politiky, tak si myslím, že bych v pohodě bez problémů mohl fungovat s jedním platem. Takže byste vyžil i z toho poslaneckého. I z toho poslaneckého platu a myslím si, že by zbylo ještě i na mnohé a další aktivity. Přesně tak. Vážení přátelé, je to první hodina, utekla zase jako voda, protože krásně povídá. Děkuji. Takže vy můžete už teď psát SMSky a po 7:45 i volat přímo do vysílání na telefon Studia Beta 731 720 756, který ve 7:45 zapnu. A my si teď s panem Vandasem půjdeme dát čaj, protože jsme oba dva nějak trošičku nastydlí. Ono tak je zima jak morně. A ve 7:45 naslyšenou. Budeme se těšit. Tak. Ještě jednou po přestávce. Dobrý večer, vážení přátelé. Pane předsedo, ještě jednou vítejte u nás ve studiu. Ještě jednou hezký večer všem posluchačům. Tak telefon do studia s telefonním číslem 731 720 756 je zapnutý. A já zatím vemu první z řady SMSek. Z dotazy. Dobrý den, pánové. Zdravím zrající víno pana Vandase. První dotaz. Nebyla Ukrajina rozbita úmyslně i proto, aby mohli být využití její občané jako levná pracovní síla v Evropě? Já si myslím, že zcela určitě, protože víme, že Ukrajina hrála svoji roli a víme, jak to tady probíhalo, nebo jak to tam probíhalo před těmi 5 lety, co se tam všechno dělo, kdo tam jaké měl zájmy, to zcela jednoznačně, Spojené státy americké, Evropská unie, takže určitě ano, a já si myslím, že to všechno k tomu spěje, abychom si sem dali levnou pracovní sílu a pak bude horké samozřejmě a velice těžké se zbavit těchto pracovníků, když už tady budou a přijde ekonomická krize a bude práce nedostatek. Jenom dodám, mám jich tady 530 tisíc no. podle statistických no. úřadů. A druhá věc o té Ukrajině, ano, Ukrajina je ve vzvalné části rozprodaná americkým těžebním společnostem, ono jiným, ale ano. mají tam ohromné území na krekování nebo frekování břidličného plynu. Takže je to docela možné. No. Druhý dotaz. Jestli měl pan Vandas tu čest si promluvit s Ondřejem Ďuricou před volbami do Evropského parlamentu? No tak určitě a několikrát. Za prvé s Ondřejem Ďuricou se známe velice dobře. Přijel mi popřát i k narozeninám začátkem března, takže přijel i s Marianem Kotlebou,
kdy si udělali čas i v rámci té velice hektické prezidentské předvolební kampaně. A naposledy jsem s ním hovořil, když jsem byl v Bratislavě 8. dubna, kde jsem byl podpořit Mariana Kotlebu a jeho stranu právě na shromáždění proti rozpuštění té politické strany. A s Ondrejem Ďuricou jsme se tam velice dobře pobavili a probrali všechny možné okolnosti a vůbec spolupráci i tak dále. Takže určitě s Ondrejem Ďuricou máme velmi dobré vztahy a já si ho vážím nejenom proto, že je velice dobrý zpěvák, ale že je to velice charakterní člověk. Třetí dotaz. Jak zvednout dělnické řemeslo v České republice? Sám bouchám rukama a vidím, co se děje. Díky za odpovědi, Michal z Brna. No tak to je velice, velice složité a dneska i zrovna jsem zachytil i pořad, který probíhal v rozhlase, kdy se tam vyjadřoval k tomu i nějaký předseda, tuším, cechovního sdružení, kdy prostě skutečně ta situace, kdy máme nedostatek řemeslníků, kvalitních řemeslníků, kdy odchází postupně ta stará dobrá generace a nemá je vlastně kdo nahrazovat, tak to je situace, která je velice složitá, protože samozřejmě povede to k devalvaci té práce, protože ti zahraniční pracovníci nebudou 100% tak kvalitní jako ti naši a samozřejmě to vede i ke zdražení té práce a nedostupnosti těch služeb. A já si myslím, že to je velice škoda, že dnes se neklade důraz na učňovské školství a zdůrazňování výhod toho učňovského školství, protože podle mě dobrý řemeslník, kvalitní řemeslník si je schopen dneska vydělat velmi slušné peníze, které mohou být dokonce větší než třeba poslanecký plat, ale samozřejmě je to práce, ale musíte se ohánět, ale myslím si, že... A musí to být dobrý řemeslník. Přesně tak, musí to být dobrý řemeslník, ale určitě si myslím, že je potřeba zaměřit se zejména na mládež, aby učňovské školství, aby učňák, slovo učňák, nebylo bráno jako sprosté slovo. Aby to bylo něco, co je motivací do budoucna, co může toho člověka celý život velice slušně živit a jeho blízké, jeho rodinu. A teď si představte, že dva soupeřící rektoři, teda kandidáti na rektora Pražské univerzity Karlovy, měli takovou debatu a shodli se na tom, že je potřeba naprosto zrušit učňovské školství, protože by všichni naši mladí měli mít střední školy. A na otázku, kdo by tedy šel pracovat, tak on říkal, no a právě kvůli tomu sem chodí migrace. A to byli kandidáti na rektora? Kandidáti na rektora Univerzity Karlovy. Já se omlouvám, ale to musí být oba dva blbci, protože to může říct pouze blbec. Ano. Takovýto názor. Víte, já sám jsem původní profesí instalatér, a dlouhá léta jsem se touto profesí živil a jsem rád, že jsem se jí živil a že jsem schopen si i dneska udělat cokoliv, co potřebuju sám manuálně a nejsem odkázán na cizí, takže pokud někdo takovýmto způsobem mluví právě o učňovském školství, o řemeslech, no tak je to obyčejný blbec, to se prostě nedá jinak nazvat. No tak ono to mělo jiný důvod, ono to mělo ten důvod, aby se opodstatnila nutnost té migrace. Mm-hmm. No jistě, samozřejmě, takže migranti nám tady budou pracovat, no to už vidím, kteří migranti by nám tady pracovali. Tak migranti z Ukrajiny pracují. No samozřejmě, ale já pořád říkám, není práce jako práce. Víte, kvalitní řemeslo, to je taky kumšt, to je něco, co člověk získává zkušenostmi. To se nedá naučit nějakým rychlokurzem, nějaký kovozemědělec, že sem přijede a bude tady dělat řemeslo instalatéra nebo topenáře. To prostě není jen tak. Přesně, přesně tak. Další SMSka. Dobrý večer, pane Vandasi. Chci se zeptat, jestli sledujete na YouTube pořady Michala a Petra. Dnes vyšel nový díl pokračující o miliardových podvodech, především s Ocanou. Jsou tam jasné důkazy, kteří lidé patří okamžitě za katr. Listinné důkazy prezentuje v článcích Aeronet, jestli se to tady smí říkat. Jak takovou práci hodnotíte? Děkuji a zdravím, Petr Dětkas. Já se přiznám, že ten pořad neznám. Mě to nic tedy neříká, ale
to, že někteří lidé patří za katr, za to, co tady prováděli v 90. letech, v plynulých letech, no tak to bez pochyby, to zcela určitě, ale tam samozřejmě, kde není politická vůle vlastně takovéto viníky potrestat, protože do toho byli namočeni všichni, celá ta garnitura ruku v ruce, no tak samozřejmě se toho nemůžeme dočkat. A co se týká takové práce, no já si práce vážím tady konkrétně třeba Svobodného rádia, protože to je médium, které jde proti tomu proudu a které se snaží ty informace sdělovat jasně, zřetelně, objektivně, a to si myslím, že by mělo být určitě dobrým východiskem pro naši budoucnost. Víte, já k tomu řeknu, já jsem dostal od nějakého našeho posluchače mailu, v mailu ne tento pořad, ale ten článek, a tak jsem si ho přečetl a samozřejmě asi zhruba, a je to přesně to též. Já jsem to hodnotil asi tak, pane předsedo, ano, že 20% faktů tam je všeobecně známých z veřejně dostupných, ano, zdrojů, které jsem viděl já, ano, a zbytek jsou konspirační teorie, ano, a zavádějící informace, které pokud by byly pravdivé, tak by ten člověk je měl ohlásit orgánům činným v trestném řízení, ano, protože pokud by je neohlásil, tak se dopouští trestného činu spolupachatelství. A pokud se tak neděje a není stíhán, tak dedukce, to je ta analytický myšlení, který tady chybí, tak buď to je nepravdivé, anebo to je pravdivé a je to jenom vypuštěný balónek. Já zkrátka tomuto webu příliš nevěřím. Samozřejmě, jak říkám, není alternativní médium nebo web jako alternativní médium nebo web. Něco jiného je práce například Svobodného rádia, které říká jasná fakta, což prostě je opoziční práce říkat bez obalu fakta, jaká jsou, a něco jiného je potom vycházet samozřejmě z nějakých konspiračních teorií. Nehledě na to, že jsou to informace, které se k normálnímu člověku nemůžou dostat. Takže znova i to zbuzuje podezření. Ale abych se vrátil k otázce toho kazatele, ten pořad neznám a přiznám se, že jsem to neviděl. Já taky ne. Vážený plný Vladimíre, pane Vandasi, vždy vás ráda poslouchám, jsem též v důchodu, ale nevolím Babiše, jak ti ostatní důchodci. Nenechám se nikým koupit, mám totiž zdravý selský rozum, píše paní Marie. A to je, paní Marie, to, po čem voláme, aby lidé měli zdravý selský rozum, aby si to uměli vyhodnotit, říci si, jaká jsou fakta, a podle toho se rozhodovali. Takže, paní Marie, já vám můžu jedině poblahopřát, že ten zdravý selský rozum máte, protože já mám pocit, že ten se kolem nás nějak vytrácí, začíná to být nedostatkovým zbožím, takže to je jedině plus pro vás a pro všechny, kteří s ním ještě disponují. Teď jste mě evokovala na otázku. Pane předsedo, když děláte kontaktní kampaň, jaké složení demograficky je těch lidí, kteří vás přijdou poslouchat? Jsou tam taky důchodci, jsou tam mladí, jaké takové složení těch lidí? Já bych řekl, že převažuje ta střední věková kategorie, 40, 45, 50 let, to si myslím, že je dneska takové to největší kvantum těch lidí, a samozřejmě objevují se seniori, máme nyní velmi aktivní třeba dělnickou mládež, která se zaktivizovala, máme tam nové členy, ti nám zase pomáhají s distribucí materiálu, takže já bych řekl, pokud bych to shrnul, že máme převažující tu střední věkovou kategorii. Já jsem totiž slyšel názor, když jsem tady měl v pořadu pana sociologa Hampla, Petra Hampla, tak on mi tedy říkal, že největší vlastenci podle jejich výzkumu, jeho výzkumu sociologických, jsou právě důchodci, a vysvětloval to tím, že za prvé mají dostatek životních zkušeností, mohou srovnávat. Ano. Za druhé nemusí mít obavy o práci, mají zajištěný příjem,
A za třetí, ve svém věku si mohou dovolit už říkat, co chtějí. Takže prý největší procento vlastenců je mezi důchodci. Ano, věřím. Tak tady píše paní Irena, pozdravuje nás oba. Ano, děkuji. A píše, že Babiš zvýšil důchody. Proto starý lidi horují za Babiše. Mají už mozek dítěte. Babiš a vláda chystá důchodcům gilotinu. A to muslimy. Je to chcenost té vlády. EU a Babiše vědí, ta vláda, že důchod se v rukou důchodcům dlouho neohřeje a že potom ten nálet muslimů se o ty důchodce postará. A vysvětlím potom ještě proč. A důchody tak zůstanou státu. O to jde vládě. Pomohou k volbám ti důchodci, ano, jenom vládě a Babišovi. Odměna bude likvidace důchodců muslimy a národa. Pane předsedo, co říkáte na to, že v muslimských zemích podle práva šaria se důchody nevyplácejí vůbec. Oni tam totiž mají v tom Koránu zakotveno, že tak, jako se rodiče musí postarat o děti, tak se děti potom musí na stará kolena postarat o ty důchodce. Tudíž pokud ty muslimové si nenašetří, tak je povinnost těch dětí je uživit a pokud to je neuživí, tak ty důchodce nechají umřít hlady. No, mě to nepřekvapuje, že by je nechali umřít hlady tím, jak oni přistupují k tomu životu nebo k té společnosti nebo k těm jejich, když to říkám v uvozovkách, tradicích. Já si myslím, že pokud člověk, berme naši společnost, pracoval celý život, odváděl něco tomu státu, odváděl něco na daních, snažil se tu společnost někam posunout svojí prací, tak je logické, aby ta společnost mu to v tom seniorském věku vrátila. Aby ten člověk měl důstojný důchod, který mu samozřejmě zabezpečí to, že nebude na hranici bídy, že nebude prostě počítat každou korunu, aby vyžil s nájmem a mohl si koupit jídlo a něco podobného. A je samozřejmě dobře, když děti pomáhají svým rodičům, kteří je zabezpečovali v dětství a něco jim dali, něco jim přinesli do života, tak já si myslím, že by mělo být určitě logické, aby ty děti jim to zase vracely tou svojí láskou, když ten člověk, ten senior potřebuje třeba být s těmi dětmi v kontaktu a určitě i nějakou tou třeba finanční pomocí v rámci možností toho daného člověka, toho dítěte. A já si myslím, že to je tak prostě normální a určitě by to mělo být a já si myslím, že je to odpovědnosti té společnosti. Já třeba si vážím všech, kteří pomáhají v těch sociálních službách těm seniorům a to je přesně třeba oblast, která si myslím, že je zanedbávaná vládou, že by ty to jsou skutečně neziskové organizace. Nebavíme se o těch politických, ale o skutečně neziskových organizacích, jejich smyslem je pomáhat třeba seniorům nebo nemocným dětem, tak takové organizace by měly být bezesporu posíleny finančně a měly by jim být věnovány zdaleka vyšší finanční prostředky, než mají dnes k dispozici, protože péče o seniory, o člověka, který, jak říkám, celý život pracoval a pak dožívá někde v zapomnění, v bídě, tak to si myslím, že je to, na co bychom se měli zaměřit. A já bych si přál, aby ta společnost fungovala v tomhle směru trošku jinak. Já sám třeba, pokud můžu takto sdělit, tak mám takovou adoptovanou babičku, o kterou se starám, její 92 let, ona je v domově seniorů, nejsme nějak příbuzní, je to prostě oficiálně pro mě cizí člověk, jednou za měsíc za ní přijedu, koupím jí, co potřebuje, udělám jí společnost, je to paní, která už nechodí, její 92 let, ale pořád jí to hezky myslí v hlavě, popovídáme si a věřím, že mi to třeba jednou ten pán Bůh přičte k dobru, že takovýmto způsobem se člověk stará. Máme tady telefonát, slyšíme se, dobrý večer. Tak vydržte chvíličku. Vydržte ještě chvíličku, já to tady musím. Tak, zkuste. Takže dobrý večer. Dobrý večer.
posluchač z východních Čech Jaroslav. Chci pozdravit pana Kapala i pana Bandase. Děkuji. A mám jenom takový dotaz. Nedávno jsem se na jednom webu dočetl, že Amerika, respektive Donald Trump, uznal část okupovaných Golanských výšin Izraeli, že to je izraelský území. Netanyahu tam měl takový video hovor, že vlastně na tom okupovaný nebo na tom území, který bylo uznaný, že bude, že se vystaví město a že ponese jméno podle Donalda Trumpa. Tak se chci zeptat, jaké je to neskutečná věc oproti Krymu, že prostě Krym, když byl podle platných ukrajinských zákonů, když občané Krymu chtěli být připojeni k Rusku, tak to bylo špatný, neuznal se to, bojkot Krymu, sankce proti Rusku a všechno špatně. A tady prostě Amerika, Trump řekne, jo, tenhle ten kus Golanských výšin je váš, dělejte si s tím, co chcete. A všechno je v pořádku, na nic se nebere ohled. To je prostě něco neskutečného. Tak se chci zeptat pana Vandase, jaký má na tohle názor. Děkuju a budu poslouchat. Dobrou noc. Dobrou noc. Já děkuji za tu otázku. No, ono víte, nemusíme ani chodit do Izraele a na Golanské výšiny. Já si myslím, že stačí zmínit příklad Jugoslávie a Kosova. To je naprosto ukázka toho, jak lze suverénnímu státu odtrhnout kus území proti jeho vůli a prostě prohlásit to za samostatný stát. A to, že to se vůbec nic nedělo, to bylo všechno v pořádku, a to, že se občané Krymu rozhodli v referendu pro připojení k Ruské federaci, no tak to bylo rázem špatně, to nevyhovovalo. Samozřejmě protistraně nevyhovovalo to jak Spojeným státům americkým, protože oni chtěli mít zcela logicky co nejblíže svoje lodě prostě Rusku, chtěli tam mít možnost ovládnout Krym v rámci pomocí ukrajinské vlády a samozřejmě ruská vláda jim v tom udělala čáru přes rozpočet a zatrhla tyto aktivity, takže prostě já si myslím, že to nemůže ani překvapovat to, co se děje, že u některých případů je to v pořádku a u těch druhých, které jsou naprosto jasné a zřetelné a podle vůle občanů, tak tam se vlastně to za to správné nepovažuje, protože to nahrává tomu nepříteli ideologickému a té druhé straně. Já bych to měl ještě poznámku. Američanům Krym ležel v žaludku a leží v žaludku hlavně proto, že tam je největší černomořská vojenská základna v Sevastopolu. Ano. A už měli Američani plány na to, jak ji využijí, až Rusáci budou muset, Rusové, já jsem dostal vynadáno, říkám Rusáci, to je ještě z dob minulých, kdy jsme je neměli rádi, takže Rusové otáhnou a tak teď jim sklaplo, že jo, tak proto je Rusko velký nepřítel, to je jeden aspekt. Druhý aspekt je, Marlene Albrightová řekla, že je nemravné, aby jeden stát, Ruská federace, měla největší, nebo 75% světových zásob nerostných surovin pro sebe, že by to mělo patřit světu. A když se zeptal reportér, kdo by to měl obhospodařovat, tak Spojené státy. Ano, nebo rodina Krvavé Madly. A nebo její rodina, ano, přesně ano. Tak. A co se týče Golanských výšin, víte, o Izraeli se tvrdí posměšně, že to byla pomsta těch otců zakladatelů, to znamená těch, kteří to umožnili, Velké Británie a Francie a Spojených států, že vybrali v tom území jediný území, kde nebyla žádná ropa. A tam vznikl Izrael. No. Ale teď se zjistilo, že na Golanských výšinách ropa je. A takže se postupně salámovou metodou bude ty Golanské výšiny pro Izrael v podstatě jim dávat v plén. Samozřejmě, je to svinstvo. No, samozřejmě, ale přesně to odpovídáte světové politice. Ano, přesně to odpovídáte světové politice. K tomu ještě jeden dotaz. Vy jste zmínil Kosovo. Pane předsedo, jak se vůbec díváte na to, že dneska je všeobecně známo i u ministrů vnitra Evropské unie,
že v Kosovu je Kosovo a kosovští Albánci jsou největší distributoři tvrdých drog, heroinu, hašiše po Evropě. Založili si dokonce své vlastní stezky. Proč si myslíte, že se o tomto faktu v kontextu Evropské unie vůbec nehovoří? No, protože samozřejmě to by narušilo tu idylku, kterou kolem Kosova ti strůjci tohoto státu vytvořili. Takže se nehovoří nejenom o tom, že Kosovo je největším distributorem drog v Evropě, nehovoří se o tom, že tam jsou vlastně u moci váleční zločinci, ano, že se tam kšeftovalo s orgány zavražděných srbských zajímavých. Ano, přesně tak, takže o tom se samozřejmě nehovoří, o tom se raději mlčí. Jsou v tom zainteresováni právě politici Evropské unie, evropských států, všichni ti, kteří toto umožnili, no tak oni přece nebudou toto říkat nahlas, protože by tím sami vlastně hodili špínu na to, co oni dělali. Takže je to naprosto logické a nikdy to nebudou dělat, budou neustále tvrdit, jaká tam je demokracie, jak ta země vzkvétá, jak je to všechno idylické, krásné a víme, že ta skutečnost je prostě naprosto odlišná od té reality. Ještě mimochodem je tam také velká americká vojenská základna. Ano, samozřejmě. Dobrý večer, pánové. Pane Vandasi, co říkáte tomu, že už Poláci, když se staví velká americká základna na jejich území, tak si už stěžují, že se Američani chovají jako sarančata. Dneska jsem to četl na mainstreamu. Já jsem to četl také, děkuji za tu otázku. No, ptá se posluchač František. No, mě to ani nepřekvapuje, protože to je přesně ono, pokud někomu umožníte, aby si tam vybudoval svoji základnu, měl tam veškeré příslušenství, tak prostě tito lidé, tito zástupci mocností se chovají vždycky, jako kdyby jim to patřilo. Takže oni sídlem roste chuť, oni tím, jak tam budou mít svoji základnu, no tak si tam budou nakonec připadat jako páni, ano, že oni tam jsou ti, kteří budou rozhodovat a Poláci je budou poslouchat. Takže oni si tam takovýmto způsobem prostě kladou to vajíčko, které potom, až se vylíhne, tak z toho bude určitě nepříjemný zápach, protože samozřejmě to způsobí neklid mezi těmi občany polskými a určitě to není nic, co by mohlo být příkladem k následování. Pane doktor, dám já otázku. No. Polská strana je známo, že Poláci nemají rádi Ruskou federaci, ano, a Rusy, ano, protože tam se o území tahají už více jak tisíc let. Vždyť dokonce Polsko, Velkopolsko sahalo až k Moskvě. Takže tam ta averze vůči tomu Rusku je. Ale polská vláda, která na jedné straně se staví skepticky k Evropské unii, ano, a na druhé straně leze do zadku Američanům. Silně pro americká, ano. A vyloženě, ano, přesně. Tak to je moje otázka. Co říkáte tomu, že polská vláda tvrdí, že americká základna, a chtěli by mít dvě, jsou zárukou bezpečnosti Polska? Já si to nemyslím. Já si myslím, že to je mylné, nicméně to Polsko bylo v těch po listopadových letech v roce 1989 vždy silně proamerické. Oni tam vždy vlastně silně byli takový, že se tam ozývaly ty hlasy pro vybudování té americké vojenské základny, tak aby oni byli chráněni, ale určitě si nemyslím, že by to byl krok, který přinese jakékoliv uklidnění nebo bezpečnost nebo záruku nedotknutelnosti té či oné země. To si myslím, že určitě ne. Víte, Severoatlantická aliance nebo Spojené státy americké všude, kde působí, tak mně to spíš připadá jako rozbuška, jako vyvolávání válečných konfliktů, jako snaha vyzkoušet si nové zbraně, nové technologie, prostě
svrhnout ten či onen režim, který nám je nepohodlný, který nám nejde dost na ruku, který nám nedává hodně ropy, a dosadit si tam někoho, kdo nám bude zase poslušnější. A ta destabilizace těch regionů, jako je Afghánistán, Sýrie, Irák, Libie, no tak to by mělo být dostatečným varováním pro všechny, kteří toto umožnili. A já si myslím, že skutečně přítomnost amerických vojáků někde v Evropě není zárukou bezpečnosti. Ono to je velice šikovně udělání. Oni tam staví základnu v rámci NATO, ano. Jejich členem je i Polsko, ale přitom je to 100% americké. Ano. A druhá otázka, já jsem, pamatujete na to, když tady měl být, tak vemu telefon, pak se k tomu vrátíme. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady František z Moravy. Prosím vás, přišel jsem později k tomu internetu a slyšel jsem tam mluvit o těch Golanských Vysočině a o tom Donaldovi Trumpovi. A dneska jsem od bratra slyšel, že se včera díval na ČT24, a v titulci běželo, že Donald Trump pochválil Viktora Orbána za jeho protimigrační politiku. Tak to by mě zajímalo, co to je zase za kulišárna ze strany amerického prezidenta. Protože jinak my bychom s tím souhlasili, že? Ale jak, co zatím stojí, to by... Jaký máte na to vy názor? Vysvětlíme, ano, ano, děkujeme. Děkujeme za to. Děkuji, nasledanou. Děkujeme za ten dotaz. No tak je to samozřejmě politika Donalda Trumpa. On nepotřebuje zaprvé mít za přátele nebo kamaráda Evropskou unii a on je vyhraněný vůči Evropské unii, vůči Bruselu a dělá všechny ty kroky, aby tedy podpořil ty státy, které proti Bruselu vystupují a které neakceptují tu politiku, kterou Brusel praktikuje. Takže tím, že si pozve na jedné straně maďarského premiéra, no tak tím samozřejmě dává i ostentativně najevo tomu Bruselu, že on podporuje tohoto politika, kterého vy nemáte rádi, a já ho podpořím. A to je samozřejmě politika, myslím si, že panu premiéru Orbánovi to zase samozřejmě pomůže v tom, že co se týká prestiže, kdy byl tedy pozván přímo americkým prezidentem. Takže je to politika, za vším hledej politiku, a určitě, jak říkám, Donald Trump ví, co činí a proč tak dělá. Tak Donald Trump, já si můžu dodat, ano. Tak Donald Trump pro našeho posluchače Františka je výrazně protimigrační. Ano. On to je prezident, který postavil svoji kampaň na protimigraci, proto staví tu velikánskou zeď mezi Spojenými státy a Mexikem. Dokonce tam povolil rancherům hlídat s ostře nabitými zbraněmi. Stejně tak on odmítá přijímat muslimské migranty, protože tvrdí, že to přináší jenom terorismus a zlo. Takže to není od něj kulišárna. Donald Trump je protimigrační, proto leze na nervy tak tomu Deep State, paní Clintonové a spojen ostatním, ale i Evropské unii. A samozřejmě. A proto si pozve Viktora Orbána, který je silně taky protimigrační. A přesně jste to řekl. V podstatě tady teď probíhá taková skrytá válka o sféru vlivu v Evropě, ano. Mezi čtvrtou říší, Německem, Berlínem, ano. I když se to skrývá pod značku EU, a sférou vlivu Spojených států. A protože Merkelová je promigrační, tak Trump ukazuje, že je protimigrační, a proto jsou tři státy, které jsou v podstatě zaměřené na to, aby byly proamerické. V první řadě to je Polsko, ano. V druhé řadě to je Česká republika, která je proamericky zaměřená, kromě toho proevropský taky, ale to je jedno, ale proamerická, protože tady má americký velvyslanec velké slovo. A třetí tou zemí je Maďarsko. Ano, přesně tak. Protože, co říkáte tomu, pane předsedo, že Viktor Orbán a naštval tím spoustu našich lidí, Čechů,
řekl, že by mu nevadila menší vojenská základna Spojených států, tedy NATO, na území Maďarska. No, to je zase právě vyjádření politika v rámci té domácí maďarské politiky. Takže samozřejmě Viktor Orbán na jedné straně radši půjde na ruku, když to řeknu, Donaldu Trumpovi, a bude tedy si předcházet Donalda Trumpa, který mu chválí jeho protimigrační politiku. Naprosto jasně si to pochválí navzájem. A určitě bude mít raději tedy spojence v tomto směru a třeba americkou základnu, než aby šel na ruku Bruselu a praktikoval přijímání imigrantů do Maďarska. Takže on s tím zcela jednoznačně takto počítá, že pro ně je toto výhodnější a pro Maďarsko rozhodně mít tam třeba základnu americkou z vojáky, než mít hordy Arabů, muslimů. No tak a vyberte si. Černochu z Arabů. Přesně tak. No, takže je to tak, no. Přesně. Tak další dotaz. Pane předsedo, co říkáte na to, že SPD a ANO s takovou velkou členskou základnou nemají plné kandidátky? Vladimír Jirásek, Pardubice. Pane Jirásku, já nevím o tom, že by SPD nemělo plnou kandidátku. Já se přiznám, že taky nevím. Já vím, že samozřejmě jsou dva aspekty. Máme 21 europoslanců a k tomu můžete delegovat 7 náhradníků, takže na té kandidátní listině je 28 jmen. Je otázka, jestli všichni nebo všechny politické strany využili možnosti těch náhradníků. Nevím, nedokážu to posoudit. Samozřejmě je to věcí té či oné politické strany. My jako DSS máme 28 jmen s tím, že jsme dali možnosti všem náhradníkům, aby jsme je tam umístili, ale zdali využili všichni tuto možnost. Druhá věc je, že ono to nehraje roli. Jestli máte kandidáta jednoho, 5 nebo 20, je to jedno, protože v těch evropských volbách máte stejnou váhu hlasu. Je to rozdíl proti těm komunálním volbám. A je tam ale jeden problém počtu hlasů, aby se zjist překročilo 5%. Samozřejmě, ale myslím si jako v tom smyslu, že ten volič má jeden voličský hlas. Ano. To znamená, že on vám dává jeden hlas té či oné politické straně a jak říkám, ani jsem neviděl, se přiznám, kandidátku ANO, ani SPD. Nevím, ale pokud já mám informace, no. A zejta tady bude třeba Tomio, je tady taky pravidelně, tak nevím, ten si říkal, že mají kandidátky plné, ale jestli pan Jirásek myslí tím, že nevyužili 7 těch náhradníků, tak to neznamená, třeba na Slovensku, že by tam neměli plnou kandidátku, musí tam být 21 jmen. Na Slovensku třeba nemají vůbec ty náhradníky a mají tam pouze 14 kandidátů. Mm-hmm. 14. Ano, to je podle počtu poslanců. Podle poslanců, ano. Přesně ano. Tak. Takže, ale to, co tady pan Jirásek mi napsal už v dubnu, ano, otázku asi na někoho jiného, ano, a týkalo se to vás, dělnické strany, tak já, když Vladimír Jirásek dovolí, ano, zdravím, pane Jirásku, a jestli jste poslouchal naše čtení, moje čtení poslední části, tak jsem vás jmenoval s tím, že jste mě upozornil, že nejstarší členka dělnické strany, paní Černá, již není mezi námi. Ano. Takže děkuju. Ale pan Jirásek se mě tady ptal na jinou věc. Co říkáte na to, že Bartoš, Ivan Bartoš, ano, teďka nevím, jestli to je Ivan Bartoš nebo Adam Bartoš, teď nevím, který Bartoš, chtěl rozeštvat dělnickou stranu a pošpinit pana Vandase. No tak to myslí zřejmě pana Bartoše. Ivana. Ne Ivana, Adama. Adama Bartoše z Národní demokracie. Z Národní demokracie. No, já už jsem se k tomu vyjadřoval několikrát a vlastně navážu na to, co jsem říkal v té první části, že my jsme vždycky ke spolupráci přistupovali férově a vždycky jsme se snažili prostě jednat s každým na rovinu. Bohužel i v tomto případě, třeba co se týkalo té Národní demokracie, konkrétně pana Bartoše, jsme dopadli tak, že pan Bartoš se zachoval prostě jako křivák, jako obyčejný podrazák, který nakonec vyzval naše členy, aby přešli do jeho strany.
On tak samozřejmě nikdo neučinil, nicméně to, že už to udělal veřejně a že mě označil za agenta BIS a já nevím za co všechno, jakou mám hodnost plukovníka a podobně, to se mám ale dobře. Takže samozřejmě... To a co je... výsluhy jsou? No, ty budou velké, teda, ty budou velké. Takže samozřejmě to svědčí o necharakteru toho člověka. Protože ten člověk se nedokázal ani omluvit po těch letech, po více než 4 letech, co od té události uplynuly a prostě pro mě je to jenom důkaz, že to jsou lidé, kteří nevyzráli. Nevyzráli lidsky, nevyzráli politicky a asi zřejmě nikdy nevyzrají takový lidé. Takže... Já mám naprosto stejnou zkušenost jako vy. Adam B. Bartoš, já se ho znám osobně. A zpočátku, když založil dělnickou národní demokracii, tak se mi zdál, když jsem s ním hovořil, jako nadějný politik mladý a program národní demokracie byl mně blízký docela. Ale postupem času se tam dostávali lidé, kteří ho směrovali někam jinam. A vyústilo to v to, že on se dal dohromady s jakousi Lucí Haškovou a já jsem tady prezentoval, co jsem se o ní dozvěděl, protože jsem ji nepovažoval za vlastenku, ale za zlatokopku, která tady u nás prohlásila, že se bude rok tady objevovat na demonstracích a pak, že se dostane na placený, dobrý placený místo a bude za vodou. Tak jestliže tohle to řekne vlastenec a řekne to přede mnou, a před námi tady, co jsme byli, a byli nás tady ještě víc lidí, než je nejenom rodina, tak to není vlastenec. A já jsem to tady prezentoval a Adam Bartoš mě velice vulgárně očernil na svém webu a dokonce mi zavolal a měli jsme mít večer pořad, přímý přenos, a řekl mi, že on do toho pořadu nepřijde, protože šířím lži a já nevím, co ještě, přitom já to měl ověřené. Takže dávám vám zapravdu, do dnešní doby se mi neomluvil a pak mi vyčítal pan Hanik, protože on je jako volební lídr strany Rozumní, že jsem ho nevzal do rádia, jak když je volebním lídrem do Evropského parlamentu. Takže máme stejnou zkušenost. Já myslím, že pan Bartoš může být rád, že má vůbec pana Haniga, jinak by těžko vůbec sám kandidoval, takže jinak by to ani nedal dohromady, takže to je taková znouzecnost. Tak, další dotaz. Ano. Dobrý večer, pánové. Dotaz na pana Vandace. Pokud se dostanete do Evropského parlamentu, s kým se budete moci dát dohromady? V jaké sekci, to v tom svýš frakci to mělo být, máte možnost být, přeji úspěch ve volbách vaší straně a SPD, Iva. Děkuji. Já bych samozřejmě nechtěl předjímat výsledkům evropských voleb, protože takové frakce a s tím, kdo jde a spolupracuje, tak to se tvoří po evropských volbách. Já můžu říct, že my v současné době jsme členem Aliance pro mír a svobodu, což je evropská frakce AFP, která prostě spolupracuje nebo zastřešuje ty národně politické subjekty a je tam i členem strana Mariana Kotleby, NPD z Německa, takže... Já jenom mám do toho skočit. Ano. Pan předseda Vandas je místopředsedou té strany. Ne, místopředsedou jsem členem té členem výkonného výboru. Tak, členem výkonného členem výboru. Členem předsednictva výkonného tak, výboru. Tak, takhle, členem předsednictva, tak. Takže abyste nebyl moc skromný. Dobře, já to moc nezdůrazňuji, ale je to, ale je to důležité. Je to samozřejmě určité ocenění té naší práce a té politické činnosti a samozřejmě uvidíme, jakým způsobem dopadnou ty volby a podle toho, jak ta frakce buď bude vypadat, buď bude stejná, nebo se, už to řeknu, přimkne k někomu jinému, bude větší. Těžko říci, já bych si přál, aby byla ta spolupráce těch národně orientovaných stran a subjektů co největší, abychom skutečně mohli zcela silně a nekompromisně ovlivňovat tu politiku v Evropské unii. To si myslím, že je asi cíl nás všech, kterým jde opravdu o naši budoucnost a o naši suverenitu. Já jenom dodám ještě jednu věc, o tom mluvili
mimo mikrofony na tom setkání 25. února Marine Le Pen s Geertem Wildersem, ale znovu říkám mimo mikrofony, oni budou se snažit ta jejich frakce, no, říkali, se snažit spojovat se všemi podobně smýšlejícími frakcemi v Evropském parlamentu, aby se domluvili na společném postupu a mohli za prvé teda měli co nejvíc lidí a za druhé co nejvíc mohli korigovat nesmyslné příkazy Evropské komise. Takže lze počítat, že pokud byste se dostal do Evropského parlamentu a byl v té frakci AFP, takže by se AFP spojila s tou frakcí ENF. Samozřejmě bylo by to určitě bezvadné, protože, jak říkám, ta spolupráce je nutná, podle mě nezbytná k tomu, abychom něčeho dosáhli, takže lze si jenom přát, aby ty výsledky těch evropských voleb dopadly tak, jak bychom určitě si všichni přáli a abychom si potom mohli říci, že jsme se posunuli trošku jinam a že ty bruselské okovy jsme schopni přeštípnout, sundat je a trošku se nadechnout toho čerstvého svobodného vzduchu. Protože jinak je s námi konec. Určitě. Opět Petr Dětkas. Ještě jednou dobrý večer. Myslím si, že analytické myšlení Michala a Petra je na velice vysoké úrovni vzhledem k tomu, jaké bylo jejich původní povolání. Myslíte si, že taková činnost bez servítek a pro národní stát se dá dělat anonymně a ze zahraničí? Ptá se Petr. Já neznám ty lidi. Já skutečně omlouvám se, ale nemohu reagovat na někoho, koho neznám. Přesně a tak. Na něco, co jsem neviděl. Já taky nevím, pane Petře. Já jsem ten pořad neviděl nikdy. Ani o tom nevím, že existuje. A slyšel jsem o tom jenom, že oni upořídili nějaké nahrávky z voleb. Prezentoval to pan VK. A podle toho, jak jsem se potom dozvěděl pravdu, tak to bylo zase, zmanipulované, protože tam na tom vysílání pan VK prohlásil, že se jednalo o odposlech telefonátu z prezidentských voleb a přitom mi lidi, kteří tam přímo byli, se SPD teda, řekli, že to bylo u komunálních voleb. Takže tady vidíte tu manipulaci. A teď mi vysvětlete, jak je možné, pane předsedo, že tito dva, no já nevím, co to bylo zač, mohli mít k dispozici odposlechy lidí, kteří nebyli soudně nebo soudem povolených podposlech. Bylo to v okrskové volební komisi v komunálních volbách. A já myslím, že proto ani normální to nemůžeme normálně vysvětlit, protože tak, jak je to vy možné? Nebo já se k takovým záznamům těžko dostaneme. Ale tady se jedná o ten fakt. Ano. Copak všichni, kdo jsou u volebních okrskových komisích, jsou odposloucháváni? Kde to jsme? Přesně. Jo, já jsem přesvědčen o tom, že je to nějaké podivné. Takže pan Petr neustále se vrací k těmto dvěma, ale my je neznáme. Já nevím, neznám, nemohu reagovat. Přesně tak. Já mám poslední dotaz na vás, pane předsedo. Pokud byste se dostal do Evropského parlamentu a pokud byste měl hlasovat o kandidatuře na předsedu Evropského komisaře a bylo tam jméno Matteo Salvini, jednoznačně pro. To jsem rád. Já si myslím, že tady snad ani jiná odpověď nepřichází v úvahu. Jednoznačně určitě ano, takového člověka bych podpořil s chutí, rád, všemi deseti, oběma rukama prostě bych zvedal a jásal, pokud by takový člověk byl předsedou Evropské komise, protože to by bylo vítězství. Právě onen člověk, teď už ho nebudu jmenovat, tvrdí, že to je přeci dané, Juncker řekl, že nemůžou tyhle ty opoziční být, ale přitom podle právníků neexistuje žádná smlouva, žádný příkaz, aby se nedal zrušit. Ano, samozřejmě, přesně. A jestli by měli vaši svobodomyslní proevropští, ne proevropští, proti unijní. Já bych řekl zdravé síly. Zdravé síly vlastenecké. Ano. Pokud by měli většinu, a já se o to modlím,
tak si odhlasují a revokují, co chtějí. Teď tak je evropské právo. Proto já jenom, jestli mohu takto na závěr, chci vyzvat občany, aby šli k volbám, aby nezahodili tu možnost rozhodovat o naší budoucnosti, abychom si to skutečně nepošlapali na další léta a abychom opravdu udělali maximum pro nás všechny. Tak tady nám píše Michal z Brna. Krátko, jste borci. Děkujeme za to vysvědčení pro nás oba a já věřím, že až se uvidíme příště, takže zhodnotíme určitě ty výsledky evropských voleb a že budeme moci mít radost z výsledků i nejenom v České republice, ale i v jiných státech Evropy a že ta Evropa bude zase národní, svobodná a především naše. Tak a poslední SMS-ka taky bez dotazu. Ano. Hezký večer vám oběma, moc pěkné povídání, skvělý pořad. Pozdravuji pana Vandase a přeji hezký večer. S pozdravem Leoš Budský. Já děkuji také za tu podporu a děkuji Svobodnému rádiu za pozvání, za tu dobrou práci, kterou tady odvádí a velice si toho vážím. Pane Vandasi, a na závěr bychom oba dva měli pozvat co nejvíc určitě, lidí k volbám. Pojďte k volbám. A volte vlastenecké strany. Přesně tak. Pojďte k volbám, pojďte podpořit národně orientované strany, které už tady několik let fungují, nejsou to žádné rychlokvašky a prostě je to na vás. A já bych řekl, že jsou jenom dvě takové strany tak. A je to Dělnická strana sociální spravedlnosti a SPD. Jinou stranu, kterou bych osobně mohl 100% věřit, tak tady nevidím. A jenom dodám, DSSS má volební číslo 10, dejte si tu říznou radikální desítku. Tak. Díky. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s předsedou Dělnické strany sociální spravedlnosti, panem Tomášem Vandasem. Děkuji, hezký zbytek večera. Já se s vámi taky, vážení přátelé, loučím a přeji pěkný večer, pěkný poslech dalších pořadů Svobodného rádia. A my si teď pustíme Karla Kryla a jeho demokracii a pak už přeladím na další studio Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji opravdu krásnou dobrou noc.